Hej, tady Eli a hrajeme Warlords of Draenor. V minulé epizodě jsme vstoupili do Nagrandu a tady se našel nějakého chudáka, no. A... Máme v plánu tady plnit další úkoly. Uvidíme, co se najde. To prodám, ale tak co. První místo, kam se chci podívat, je tady toto. Kde jsou opět tady tyto kamenní obři. Nějaké zajímavosti. Patrně pozůstatky titánů nebo něčeho takového. Toho Agramara, nebo kdo to tady byl. Jo, pak tady mám toto, to už ani nevím, jaký úkol vlastně je. Pak musím zabít někde toho Bantara, nebo jak se jmenuje. No, mám tady každopádně spoustu věcí, co bych mohl pro začátek dělat, ale stejně to zase vypadá jenom jako nudná, zdlouhavá práce. I když ty komentáře těch skřetů tomu dodávají. Na zajímavosti. Jo, tam už máme. Tam už máme ogry. Toto je v podstatě, když jsem tím tak zamyslel, tak to je vlastně asi stejný typ. Jakoby stejná oblast, co je uprostřed Nagrandu v normálním tom, kde Outlandu. Tam uprostřed je taky taková průrva nebo údolí. To je asi obdoba tady tohoto místa. I když to jako není zase až tak moc podobné, no. Spíš to spolu souvisí. Tak. No, tady má. On se vyskytuje někde jako všude, jo? Nebo jak to má fungovat. Nebo teda ta banter, asi koukám, když se koukám na ten popisek. No nevím. Snad ty si jí nikdo všimnem. Co bylo to za... schopnosti. Co máme schopnosti? No, efekty. No fajn, no. Tamhle je. Tak jo, no, jde se zabíjet. To není zrovna asi dobrý místo. Se radši počkám, i když... Ne. Je to nebezpečné. Jdu za ní, jako já. Ne, nejdu, dobrý. Teď už to je asi bezpečné. Jejda. To není tak těžké. Ano, asi by bylo zajímavé, kdyby tady ty všichni byly elitní. Což to skoro i tak vypadá, ale... Přece jenom nechtělo by se mi to... Respektive tady by se mi určitě nechtělo hledat další hráče, co by mi s tím pomohli, no. Naštěstí mám tank. Hej, tady máme základnu Aliance poblíž. Co se můžeme rovnou... A, to je Irel, výborně. Tady možná by bylo... Já se možná setkám s Gerošem někde, jsem se nad tím, tak zamýšlím. Uruk. No, to uděláme později. Jo, ještě mám, ještě potřebuji se sbírat jednu věc tam. Pak se podíváme na toho Talbuka asi. Tohle je zajímavé místo. Tohle to už normálně tento typ terén už v Nagrandu, v Outlandu není, ale... Je to zajímavé, jak se tady úplně ta zóna změní. Ale tak proč ne, aspoň to není monotónní.
sám uteče. Si počkám radši, protože tady jsou všude okolo Talbukové. To je škoda, oni se tady tak jen tak užívají a já je tady. A je tady prostě to vraždím takhle. No což no. Dobrá, musím se vrátit do Teláru. A pak dál. A pak se asi podíváme znova do arény a zkusíme opět porazit tam toho hnusáka. Dobré. Tak jo. Tady už nic dalšího není. Tak jo, tady máme. Goldomatic, tak třeba z toho bude padat zlato nebo něco takového. Oj, 21 zlaťáků. To není špatný. Koukám, že... To ještě pokračuje, jo. Jako svým způsobem, ale ne tady, na severu, zdá se. Jo, zase nějaké artefakty jsou tady patrně. A nebo ne tady, ale pode mnou. Tohle je třeba už docela zajímavá věc, že tady na mnoha místech je evidentní převis, že tady je prostě převis. Ale tady tohle to už je normální terén. A mezi tím já už prostě nedokážu ani rozeznat. Zpětuje takhle, člověk si toho ještě možná všimne. Tady je to vidět, ten rozdíl, ale díky tomu, jak tady všude roste ta tráva, tak to není vůbec patrné. No, trvalo to dlouho, ale nakonec se to Blizzardu povedlo. Jo, tady zase mám zabíjet prostě ogry a... sbírat jiný artefakt. Co tohle? Aspoň krakavá. Jo, tak se to zrovna nic nevypadlo. Tak jo. Toto je zajímavé místo. Ještě zajímavější je to, že tady tohle jsou opravdu titánské... truhly. Co to vůbec za artefakt? Jak to vypadá? Jo, to je opravdu kus... To zbyt vypadá jako kus něco... nějaké trolí věci. Jo, tady se potřebuji dostat nahoru. Jo. Téměř. Tak. Co to tady máme? Oj. Tady to stačí použít, ne? Ne, musím být ještě blíž. Už nemůžu být víc blíž. No. To je tohle, ne? Jo, tady mám stát, chápu. Co to udělá teď? Aj. Výborně. Ne, no, čas na archeologii. Jistě, prostorová anomálie, no. Tak, nabijte si fázery. Ne. Ach jo. To nám jako někam řekl bych, že spadlo do země. Jistě no. A zajímavá věc, jo. To bych chtěl, ale... zajímavá věc. Jo, tamhle máme ještě artefakt.
Zajímavé. Co to tamhle v dálce? To je asi východ. Jo, to je východ. Tak jo, jdeme odsud. Tak, co dalšího se nám tady ukáže? Nic ne. Jo, takže to je všechno. Tak fajn. Tak jo, tak tady máme arénu. Se můžeme pokusit opět o souboj s tím ogrem. Možná jsem předtím udělal chybu, že jsem mu zabil toho kance, protože mi přišlo, že s tím hra nějak tak nějak nepočítala. Že jsem ho asi zabít neměl, že jsem měl bojovat přímo s ním. Takže to zkusíme znova. Snad stačí, když sem takhle přijdu. Jo, tak se musím promluvit tady s tímhle tím. Se. Tak. A jdeme do toho úplně maximálně. Zajímavá hudba. A i tak je to nějaký moc silný na mě. Takový čas na tank. Nepřijde mi, že by ten tank byl nějak úplně efektivní, ale budeš. Ne, dobrý. Tak. No, no, tank. Dobrý. Ale na tohle to se radši počkáme. Ne na další epizodu, ale až se mi obnoví ten tank. Zatím se asi vrátím zase na jich a podívám se, co tam chtějí po mně. Tak, Markox Overwatch. Zajímavé místo, ale máme tady hned další úkol někde. Co pak to je? Svitky. Dobrá, takže zabíjení ogrů. To je obří výzkum, no. Hej, tady má dokonce meč. Co by se zdal, kdybych ten meč zabudl? Vypadla by z něj duše? Ne. Jo, vypadla z něj duše. Co ještě dalšího tady mám dělat? Jo, musím najít tady nějaké rozkazy. Mám tak. Tam na drunu sedí tady ohnivá koule. A jo. Mě malí to. Dobrý. To mě zajímalo, co tady zkoumají jako. Ty ogři vůbec tady chovají velmi podezřele. Napřed tady kopou nějaké nebezpečné věci ze země. Pak je tady ještě studují. To už si dovolili hodně. Hmm.
Někdy zničím všechny ty zbytky. Pak budu muset začít od začátku. To byl normálně, to byla normálně hudba, jak kdyby se díval na Smolíkovi chvilku. No, výborně. Tady je něco nahoře zvláštního, bude zdá se. A teď si to pamatuju, že jsem byl naposledy. Všem... To bude zajímavé, no. Každopádně. Dobrý. Tady máme ještě. A tady nemáme nic. Tady máme další portál. Overwatch Entrance. A přece musím postarat tady o tohoto. Prej civilizace. Nelíbí se mi, co se tady děje. Z toho bych asi měl utíct. Dobrý. To nestačilo? Zdá se, že ne. A, nestihl jsem se rozloučit, škoda. No fajn. Tak ještě tady mám zničit ten jejich výzkum a zabíjet... Zabít zbylé ty... Ogry. A zajímalo by mě, jestli se že tady třeba ještě nějaký další úkol neukáže. Protože tady jen to zabíjení a to samozřejmě nejlepší dělat ještě během něčeho dalšího. A vypadá to, že ne. Tak jo, tak jich ještě 8 zabiju. Tak. Jo, a to je všechno, no. Tak super. Tak jsem stal dostal botičky. Které jsou aspoň lepší než to, co mám. Tam to bych nechtěl spadnout. Tam se nedá spadnout, aha. Tam je nějaký super ogr, ale... Toho nechám na pokoji. No dobře. Tak vypadá to, že Telar je opět naší další zastávkou. Tak, jsme tady opět. Krása. To dřevo vypadá docela zajímavé, když se na to tak podívám. Jsi se snažil ještě nabarvit rychle na modro. Ano. Jsem tady, krása. Orateramos, we will endure. No bundo. O, to vypadá hezky. To vypadá hezky, ale se musím nahradit jednu z těch mých čepelí, to je škoda. No, to vypadá smutně. Kam teď? Jo, tak asi se vydáme zase do té arény. Můžeme opět zkusit porazit další věc. A jo, pak na sever. Teď už sám tady neukazuje vykřičník, protože... A to je ten úkol. No a tam si zase užijeme elementály a podobné věci, no. Co tady ještě dál? By někde měla být právě ta základna hordy, kde by pak měl být Garrosh. Tak nevím.
že se mi s ním povede ještě utkat, ale celá rychle se plížím na úroveň 50. Takže... uvidíme, no. Uvidíme, uvidíme. Tak, dobrý den. This next fight is against Rectalon. Ježiš. To je jenom pták. To je objevuje. A výborně. To je celý efektivní způsob, jak získat. Tady to. Životy. To je dobře. Je skoro, jak kdyby to dělo, bylo děláno pro lovce démonů. Roast? Asi tak, no. Tak dobrý, tady ani tančík nebyl potřeba. Ano, to je poprvé, no. Všechno jednou poprvé. Najednou. Je to tady. Before the icy grasp of death claims all of Azeroth. Díky, Daryone. Dobrý vědět. Mám úroveň 48, no a přemýšlím, jestli tady ještě chvilku nezůstanu. Holy dobré vědět. To bude potřeba tank. To bude určitě potřeba tank. Ha? Co považuješ? Třeba ho nějak uzemnit. Musel jsem utýct ze boje. Tady tohle bych nedal. Ty jo. Tak mě to tady docela bavilo. Já teď jsem tady málem zemřel, ale... taková spousta zajímavých úkolů. A... jsem si neuvědomil, nebo takhle, já jsem si to říkal, že na 48. to možná už je jako... čas, že to je vždycky o dvě úrovně míň. Tak to vždycky bývalo, no, ale... nenapadlo... no nevím, zapomněl jsem na to, no. Takže tady tyhle ty úkoly možná nejsou ani potřeba dělat, no, protože... princip byl dostat se do Shadowlands. A... možná se tam ještě podíváme, že jo, tady tyhle ty předměty mi tady v inventáři zůstanou, Harco mi tady zůstane. Ale... vrátíme se do Storwindu. No a tím pádem je to konec této epizody a prozatím konec našich dobrodružství v Draenoru. Takže děkuji za pozornost a příště nashledanou.